A dneska vyrazíme zase na výlet. Dneska jede se mnou Fugas, který jede na svý KTM 390 Duke. A pojede s námi kámoš Martin, který má Horneta, ale ještě ho nevytáhl, tak mu půjčím svého monstra. Je sice omezení pohybu teďka, ale dá se cestovat, pokud je to nezbytný. A výlet na motorce já považuji pro svoje duševní zdraví za nezbytný. Takže prostě vyrazíme. Pojedeme někam na jich, nevím přesně kam, ale těším se na to moc. Máme za sebou asi 100 km, zastavil jsme na benzínce, na pauzu. Martin teda se musel odpojit hned v Praze, takže jedeme jenom s Fugasem. Ale krásný počasí dneska, fakt to vyšlo skvěle. Akorát teda je trošku chladnější, než jsem čekal za jízdy, ale je to v pohodě, to je super. Je jaro prostě. Tak jak jste viděli, jsme na Šumově, teď jsme dorazili na Kvildu. Místo máte ještě sníh, ale je to super, fakt pěkný tady. Bohužel teda v zatáčkách je tady strašně moc bordelu. Nebylo to úplně příjemný, ale dá se to, no. Sranda, na podzim jsem tady byl s kamarádem Honzou. Video jste určitě viděli, jestli ne, dám ho do popisku. A zastavili jsme přímo tady na tom místě a tady bylo narváno, že tady nebylo hnutí. Sotva jsme zaparkovali s motorkama. Jak vidíte, teď tady není ani noha. Není se čemu divit. Praze. Jak vidíte, už se připozdilo, už je asi 7:30 večer. Dneska jsme najeli 360 km, asi tak. Největší výlet, co jsem dal s touhle motorkou zatím. A jsme teda trošku kožený z toho, ale bylo to super. Pak jsme si to užili, to jste asi poznali z těch záběrů. Na jihu prostě je to nádherný, hlavně ta Šumava. A potom, když jsme se vrátili do středních Čech a do Prahy, tak to hodně začalo drncat, ale s tím se bohužel nic neudělá, to všichni víme. Každopádně luxusní výlet, hrozně jsem si to užil. Moc děkuji Fugasovi, koukněte na jeho kanál, když tak, a uvidíme se zase příště. Tak mějte se dobře a buďte zdraví. Čau.